Tak už možná víte, že právě včera byla vytištěná kniha Tajemství šťastných vztahů. Musím říct, že jsem se na ní chystala 5 let a jsem přešťastná, že ji konečně držím v rukách. A jak to vypadá uvnitř knihy, vám chci ukázat právě teď. Tajemství šťastných vztahů, láska, partnerství a intimita v otázkách a odpovědích. Já jsem si přála, aby ta knížka byla pestrá, jak obsahem, a dotýkala se mnoha témat života, tak vizuálně, abyste se v ní dobře orientovali. A vy v ní najdete otázky a odpovědi a současně v rámečkách i praktické tipy, co můžete udělat, abyste zlepšili hned tu kterou oblast vašeho života. Pojďme se podívat trošku do obsahu, kde najdete inspiraci k lásce, vztahům, partnerskému soužití. Jsou tu témata jako jak být víc přitažlivá, zůstat nebo se rozejít, jak předejít nevěře, jak se s nevěrou vyrovnat, jak řešit závislost na pornu, co když partnerka nechce sex nebo nic necítím při milování, jak zacházet s vlastními emocemi, jak zahojit různé rány z dětství a co si vůbec neseme z naší kultury a rodiny, a jak žít život, který nás baví žít, který nám dává smysl a jak na hojnost. V knize najdete i mé osobní příběhy, které mě samozřejmě inspirovaly i pro moji práci. A tak možná nahlédnete i do zákoutí, která moc často anebo vůbec nezdílím. Každá větší kapitola začíná nějakým osobním příběhem a kromě otázek a odpovědí, jak už jsem ukazovala, nacházíte potom i citáty, takže můžete knížku i třeba jenom tak prolistovat, nechat se něčím inspirovat v určitou chvíli a nebo ji samozřejmě číst od A do Z, což doporučuji. A pak najdete v rámečkách i shrnutí a inspiraci a praktické tipy, které můžete začlenit do svého života, včetně například měkké penetrace, nebo co to je velký tah a jak ho využít, a nebo i jak pracovat s vnitřním kritikem. Na konci knihy najdete také rozhovor se mnou o mém práci a mém životě. A dokonce, což se v knize nedočtete, ale díky tomuto videu teď budete vědět, se můžete podívat i, jak vypadala moje praprababička s prapradědou, protože i oni zdobí jednu ze stránek. Je to kapitola o kulturním a rodinném dědictví a nalézání vlastní síly. Tak tohle je moje praprababička, babička mojí babičky. A tahle dáma byla porodní asistentka. A já mám dodnes schovanou její průkazku na dráhy, když vlakem jezdila za ženami, kterým pomáhala k porodu. Takže i moje praprababička svým způsobem pracovala s tématy, se kterými se setkávám i já ve své práci. Protože i porod je téma intimity, zdraví, ženské síly. Tak to je Tajemství šťastných vztahů. A tuhle knížku už můžete objednávat. A ještě po několik dní, protože je právě čerstvě na světě, ji můžete objednat s 20% slevou a navíc také dopravou zdarma. Na mém webu denisapalečková.cz najdete odkaz na kód pro dopravu zdarma. To nenajdete nikde jinde, ta sleva není u všech prodejců, doprava zdarma není u všech prodejců, takže běžte na můj web denisapalečková.cz, abyste získali kód pro dopravu zdarma a navíc je tam i 20% sleva. A platí to jenom pár dní, takže neváhejte, objednávejte pro sebe, pro své přátele, pro své rodiče, pro své děti, protože věřím, že v téhle knize najde inspiraci mnoho, mnoho generací. A byla i tvořena se záměrem, aby přinesla co nejvíc užitku, co největšímu počtu lidí. A aby už jenom tím, že ji máte, že v ní listujete a že v ní čtete, jste mohli cítit nějaké změny v sobě a ve svém životě, tak abyste v životě měli víc radosti, víc lásky a dával vám ještě větší smysl a žili jste zkrátka život a vztahy, které vám dávají smysl a naplňují vás.